Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního listováníčka a dneska si spolu prohlídneme novou omalovánku od Lenky Filonenko. Jestli jsem dobře počítala, tak už je to v pořadí šestý kousek, následující po Enigmě, předtím byla Dream Dancers, Pastelkové léto, Astrolandia a Kapka štěstí. Já si myslím, že to snad jsem na nic nezapomněla, fakt lovím z paměti. A tentokrát tady mám před sebou Art of Tarot, The Major Arcana Coloring Book. Tahle omalovánka už vyšla před nějakou dobou, ale pouze v PDF-ku byla k dostání a teďka poměrně nově je tady takhle fyzicky se dá koupit a jako já rozhodně jsem vždycky pro ty skutečné omalovánky, pro ty fyzické knížky a obzvlášť u Lenky, protože mě baví, jak v posledních třech knížkách se drží jednotného stylu. Obálka je takhle taková z takového příjemného materiálu, zlatý písmo, prostě to k sobě hezky ladí, takže a papír je vždycky úplně luxusní, takže jako pro mě je fyzická omalovánka jako něco víc než PDFko. Ale já to mám tak se vším. A když už tak mluvíme o těch PDFkách, tak já takový můj tajný sen je mít někdy od Lenky vánoční omalovánku. Fakt takovou, kterou můžu vzít do ruky. Lenka prodává, dává k dispozici jednotlivý obrázky. Já vám dolů do infoboxu zase hodím odkazy, kde můžete Lenčinu tvorbu pořídit. A rozhodně má vánoční obrázky, jenomže to bych si je musela vytisknout na papír a co pak s tím papírem ten jako někde tak jako uložím a ještě se mi pak ztratí. Takže jako můj takovej tajný sen je mít prostě Lenčinu nějakou vánoční omalovánku. Tak já si jako tady budu držet palce a klidně si i pár zim ještě počkám a budu doufat, že se někdy dočkám. Ale už to tady zase jako povídám něco úplně jako mimo, než čemu se dneska budeme věnovat. Už jsem viděla na sociálních sítích vybarvených obrázků spoustu z téhle knížky, takže tak jako malinko tuším, co se skrývá uvnitř, ale ještě jsem nelistovala, jen jsem knížku vyndala z obalu, v jakým přišla a tohle je vždycky pro mě takový bombónek, protože Lenka úžasně balí ty omalovánky, dá si na tom záležet, dostanete tam mašličku a prostě je to úplně takový vymazlený a hned se cítíte, jako že jste prostě dostali knížku, kterou někdo moc rád vytvořil a moc rád vám ji dá, moc rád jako předá kousek sebe vám, abyste s tou knížkou strávili hezký čas a to je pro mě taková jako přidaná hodnota zase. Jinak knížka bude k dostání určitě i na našich oblíbených e-shopech Radost pro maminku, Krajina omalovánek, určitě i Barevný kamínek. Ruku do ohně za to nedám, přiznám, že jsem nekoukala, ale myslím, že v těchto obchodech jí taky seženete, pokud třeba nakupujete tam, tak byste ji mohli přihodit do košíku, jestli vás zaujme. Teď s ním jako reklama. Tak, Art of Tarot je omalovánka, která je věnovaná tarotu a tohle je téma, v kterým já nejsem jako nijak extra zběhlá. Pro mě tarot je něco takového, co respektuju, co je pro mě hodně jako tajemný a jako zpovzdálý všechno tohle takový to, co pro mě vlastně ty karty symbolizujou, tak jako nikdy jsem se nepouštěla trochu hloubš, nikdy jsem neotevřela pořádně ty dveře, abych jako prozkoumala tak jako opatrně třeba a tím, že teď tady budu mít omalovánku věnující se tarotu, tak já se moc těším právě na to, že prozkoumám něco, co jako do dneška mě zůstávalo tak jako trochu zahalený
A přiznám, že se na to těším, že tohle možná je takovej impuls, jako jak se ponořit do nějakého světa, který mě je prozatím vzdálený, cizí a přitom pro mě symbolizuje třeba arkána, pro mě symbolizuje prostě něco tajemného a no, hlavně tajemství nebo kouzlo a tarot celkově pro mě představuje karty, které asi nejvíc jako vím, že se s nima hrála hra tarok, že se používají k věštění, ale já v nich vidím především takovou moudrost a určitý pojítko k nějakým právě životním moudrostem těch lidí, který v těch kartách umějí číst a umějí s nima pracovat. Takže jako já jsem fakt nadšená, že jako tahle knížka mě dodala ten impuls, že jako se chci dozvědět zase něco. Je blbý říct oboru, mě teď nenapadá jiný slovo, ale prostě odněkať, kde jsem nikdy nějakou moc nebrousila kolem tohohle tématu. Vždycky jen tak jako zpovzdálí, jako mám jen takový jako úplně všeobecný povědomí. A já myslím, že vás to nezajímá, takže asi jako už by bylo dobrý po 7 minutách jít na to, k čemu jsme tady spolu. Jdeme konečně listovat. Takže A4 omalovánka s kroužkovou vazbou, zase hezky tlusťoučká, což už jako dává jako najevo, že tam zas bude skvělý papír. A mně fakt se líbí ta obálka, taková ta sametovost její zvláštní, na dotek velmi příjemná, to mě baví. Tak, tady mám, to tady máme. 2021. To je obrázek a bude to asi rok nějakýho býka. Tady mám. Je, tady je k tomu kartička a dva obrázky lotosové dámy pro tebe zdarma. Přihlaš se do e-mailové omalovánkové skupiny. No, to je teda dobrý. Tady ještě spolu s omalovánkou můžete dostávat navíc nějaký obrázky zdarma. A tady mám vizitku Lenky se slečnou z pastelkového léta. Tak, já cítím jako vzrušení, jako vždycky, když mám novou omalovánku a hlavně českou omalovánku. A tady navíc teďka jako momentálně cítím takový jako chvění po celém těle, takové jako zvláštní pocity se ve mně mísejí, jako nevím, jak dobře to popsat, takový jako zvědavost, očekávání a jakože se mi otevře fakt nějaký jako tajemství. A já jsem asi 100krát řekla slovo jakože. A tady máme na začátku povídání. A skvělý je, že tady máme ho anglicky a z druhé strany česky. A ano, takže je právě tady vysvětlený, co je vůbec tarot a velká arkána, jak s omalovánkami pracovat, významy karet, barvy. Aha, tak to je hodně pro mě důležitý právě, protože já jako, když takhle ty obrázky jako symbolizují něco takovéhohle duchovního, tak já mám vždycky jako před nima velký respekt. A tady jako mě vždycky brzdí, nemluvím jen teďka o těchto konkrétních omalovánkách, o jakýchkoliv obrázcích tohohle typu, tak mě tam jako brzdí to, abych těma svýma barvama, a tou svou fantazií, nepřekročila nějakou hranici. Nevím, jestli chápete, co chci říct. Tak, tady je zase další povídání. Aha, to je dobře, to Lenko je skvělý nápad, že nám to sem takhle vysvětlila pro takový neznalce, jako jsem já. Aha.
Tohle bude hodně zajímavý a to si moc ráda přečtu. A už listujeme obrázky. Tady je obrázek z titulní stránky. A hele, a tady je vždycky povídání k té dané kartě, což je naprosto skvělý. Anglicky, česky, bezvadný. Úplně z toho já jsem nadšená. Tady je nápověda k barvám. Třeba pestré barvy, oblečení, mnoho možností, žluté nebe zalité sluncem, naděje, prosperita, široké možnosti. Hele, tohle je geniální. Wow. Mi buší srdce úplně o 106. The Fool. Aha, ne, tak to je tady, takhle. To povídání není tady k tý, ale vždycky k protější. The Fool, ano. Blázen. Aha. Wow. Mák. Zase koukám tady přímo na omalovánku, ale snad vidíte. Takhle. Velekněžka. Tady třeba já jsem nadšená, že to je i v té angličtině. Když to je takhle v obou jazyčný, tak mě to baví moc. Tam já si pak vždycky to přečtu ve obou jazykách a jakoby se tím trošku tu svou angličtinu učím. Takže tohle mě baví moc, že to je tady i cizojazyčně. Císařovna. Wow. Fakt velký respekt, jako vy víte, že já hodně jako pomalu nad odmalovánkama vždycky nad těma obrázkama šišlám a rozplývám se. A tentokrát se rozplývám úplně jinak, ne tak jako, že ťuťuňuňu, ne rozjařeně, ale jako s velkým respektem a pokorou. Úplně ve mně vyvolávají ty obrázky jiný emoce a musím říct, že hodně zvláštní, ale je mi příjemně po těle, takže jako wow. Já se vždycky v těch omalovánkách, který jakoby dávají něco navíc, než jen obrázky nějakých, já nevím, vzorů, ale který jako v sobě něco nesou a opravdu jako nám něco předávají, tak mě hodně moc baví pak prostě v těch obrázcích číst a poznávat přesně i toho autora. A třeba přes všechny ty Lenčiny omalovánky, ať už začnu Kapkou štěstí nebo Astrolandii a teďka zase jsme tady v tarotech a v tajemstvích, tak pro mě je Lenka taková jako kouzelná bytost, která vlastně, když to všechno spojím dohromady, to štěstí a to astro a to, co pro mě představuje tarot, tak jako si Lenku představuju jako takovou zářící bytost, která umí podat ruku, která je věčně usměvavá a vlídná, rozdává radost. A tohle všechno jako čtu z těch všech obrázků, který nám Lenka dává k dispozici, že máme to štěstí a tu čest vybarvovat. Wow, spravedlnost. Veselec. Tady jsem fakt to ráda, že si můžu počíst. Death, smrt. Wow. Já neumím dost dobře fakt jako popsat všechny ty emoce, které se ve mně teďka honějí. Já prostě neumím na obrázky koukat jen jako na směs čar, ale
Prostě, no já musím říct prostě, já vím, že říkám pořád jako a prostě, to už tak nějak ke mně patří, ale prostě, když někdo jiný než já ten obrázek namaluje, tak já tam prostě vidím ty emoce a to všechno a ráda v tom čtu. Ano, čtu v obrázkách a nějakým způsobem to na mě se přenáší a působí to na mě. Prostě nedokážu jako na cizí obrázky, což samozřejmě o malovánky jsou všechno cizí obrázky, že? Protože to jsou obrázky autorů, tak já na to nedokážu jako koukat jenom na směs čar, po případě stínů. A takhle já vnímám i vybarvené obrázky od ostatních lidí. Prostě já samozřejmě koukám, jak jsou barevně udělaný, ale úplně nejvíc jako vnímám to, co říkají. Prostě ke mně obrázky mluví. Možná jsem šílená, ale jinak se na to neumím koukat. Svět. Naplnění a celistvost a také cestování. Aha, a tady jsme došli opravdu ke kartám, které si můžeme vystříhnout. Aha. Aha, a z druhé strany jsou takhle. Wow. To je úžasný. Jsme na konci. Je, tady máme předchozí omalovánky Lenky. Je jich 5, takže jsem se trefila, že je 6. Wow, tak já vám teda řeknu, že bych si nikdy nemyslela, že zrovna tarotová omalovánka ve mně vzbudí tolik emocí, kterýma já jsem teďka úplně nabitá a prostoupená a jsem taková jako opravdu v úžasu, opravdu rozechvělá a strašně moc natěšená všechno tohle poznat a objevit a snad i vybarvit. Já se jako já takhle často si dělám jako legraci, že se jako bojím nějakých omalovánek, ale myslím to jako nadneseně. Já v podstatě vždycky říkám, že omalovánky jsou pro mě prostě pořád papír. Možná to teď zní jako, že si protiřečím s tím, co jsem říkala před chvílí, ale prostě je to furt kus papíru, který tím, že ho zabarvím, tak ho přece nezničím. Ten obrázek může prostě dopadnout jenom jinak, než třeba byla představa v mý hlavě. Takže omalovánky nejdou zničit. Takže ve skutečnosti já se nebojím. Samozřejmě je tam takový, že jo, člověk chce ty obrázky vybarvit co nejhezčejc, aby si ty omalovánky nepokazil. Ale tady já nejdřív asi budu muset si to všechno načíst a prostudovat. A až pak se odvážím s pastelkou do těch obrázků sáhnout. Ne proto, že bych měla strach, že si pokazím omalovánky, nebo že se mi nějaký obrázek nepovede, nebo že ho vybarvím nějakým špatným způsobem. Ale proto, abych jako to, co ty obrázky znázorňujou, abych jim dala to, co potřebujou, protože ano, to je to správné, co já z těch obrázků mám pocit, že oni potřebujou speciální péči. A tu si zasloužej a zasloužej si ji tím, že já se budu tady v tom případě víc zajímat o to, co vybarvuju. A já mám teď úplně po celém těle husinu normálně. Teda Lenko, já ti moc a moc děkuju za tuhle úžasnou omalovánku. A musím říct, že emoce, které se mnou teďka cloumají po prvotním prohlídnutí,
tvínové knížky jsem ještě asi s omalovánkama nezažila. A je to pro mě opravdu zvláštní pocit a já myslím, že si ho budu pamatovat navždycky, protože ač jsem skleróza a zapomínám v půlce věty, o čem mluvím, tak emoce spojené s obrázkama, co jsem zrovna v ten moment cítila, když jsem vybarvovala a tak, to mě z té hlavy zatím nemizí. A úplně přesně si pamatuju ty pocity, když jsem listovala nějakou novou omalovánkou a to, co jsem cítila při Art of Tarot, je něco úplně jako odlišného, že se to nedá jako ani zaměnit s žádnou jinou omalovánkou. Takže tímto prohlašuji tenhle skvost za jeden z pokladů mý omalovánkový sbírky a já slibuju, že si ho budu vážit a hýčkat a dám mu takovou pozornost, kterou si zaslouží. Wow! Jako, když jsem rozbalila balíček, tak jsem rozhodně nečekala, že budeme omalovánkou listovat 21 minut. Že vám tady 21 minut budu povídat, ale tohle se prostě nedalo zkrátit. To se nedalo jinak jako zrychlit a já jako myslím, že teďka, až to vypnu, tak většinou první, co jdu přetáhnout video z telefonu do počítače, ale že tentokrát jako tady odhodím telefon stranou a tu malovánku si přitáhnu hezky k sobě a sama v klidu si ji prolistuju a nechám na sebe ty obrázky působit a aby rezonovaly s tím, co z nich vyzařuje a s mýma pocitama a že si tady užiju neopakovatelnou chvíli ještě jednou. A pak už to video přetáhnu a pak už ho zveřejním. A jako musím říct, že pokud jen trochu, jako třeba o tenhle ten směr, o taroty a to, co symbolizují, jako se zajímáte, tak jako opravdu musím doporučit, abyste se po téhle omalovánce mrkli, protože je vyvedena naprosto skvělým způsobem. I tyhle karty vzadu, to je tady něco. Pro mě to je něco úžasného. Já si teďka momentálně si myslím, že si je dokonce i vystřihnu. Ale nevím, jestli zrovna třeba karty vybarvím, jestli nezůstanou tak, jak jsou, aby v sobě nesly jen to, co do nich ta Lenka dala a to, co symbolizují, abych já do nich nezasahovala. Takhle to cítím teď, může se to časem samozřejmě změnit. A no, ty obrázky jako wow. Tady já budu opravdu potřebovat čas, protože mohla bych, mám tady teďka jako pastelky, mohla bych je popadnout a začít malovat, protože jako samozřejmě jako jakýkoliv jiný obrázek na mě tohle působí tak, že si jako bych uměla představit, jak ho vybarvuju, ale je to právě o tom, že mi teď fakt přejíždí mráz normálně úplně od krku dolů po páteři, že potřebuju vědět víc, potřebuju, co ten obrázek říká, potřebuju to slyšet i z těch písmenek, i z té moudrosti lidí, kteří tomuhle rozumějí a až pak teprve já se tam můžu svýma pastelkama pustit. Wow. Já myslím, že je asi nejvyšší čas se rozloučit. Já vám děkuji, že jste tady při tomhle listování byli se mnou, že jste tenhle neopakovatelný okamžik prožívali se mnou, že jsem na to nebyla sama. Ještě jednou děkuji Lence a prostě jako už končím. Mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.